Dobrý den, vítejte v prvním díle pořadu Pakoblbek. Naučte se vařit s pakoblbkama. Toto je náš maskot Křeček Jungle. V prvním díle tohoto miniseriálu se naučíme, jak namazat rohlík margarínem. Tak, nejdříve budeme potřebovat tyhle ty věci. Rohlík, flóru a nůž. Nejprve musíme rozbalit flóru. Doufejte, že není ještě zhnilá. Vezmeme nůž a nabereme s ním máslo. Musíme brát ale přiměřeně, abychom nebyli tlustí. Poté vezmeme i rohlík a začneme na něj mazat. Nesmíte to však dělat rukou, musíte to dělat tím nožem. Jinak se vám může stát, že máte špinavé ruce a dostanete nějakou nemoc. Tak. Musíte rovnoměrně rozetřít margarín, tak aby když to jíte, měli jste krásně rozvážnou a stejnou chuť. Takhle vypadá krásně namazaný rohlík margarínem. A můžete se jenom s chutí zakousnout. Dobré.